kde je ten skurvený zásob? Totálně. Baví Káťa i potříhá pořád v kuchyni. Tak jedem. Ale vyhraj, jo, nerušit. Nerušit, prosím. Kobro! Nesahat na žadek. Na žadek. Na žadek. Na žadek nesahat, kobro. Nemusím to přiběhnout, musím. Musíš natáhnout, se pokaží. Sniku musíš natáhnout akorát. Počkej, nestřelej. Musíš tak promíchit tím spodním. Hodně dobře, jako nevěřím se, že to je to alkohol, to je to všechno. Ne! Kubej na tý prosiko. To prosiko je... Máš ho? Máš ho? Nice. Spohraj, že si to musí uhádnout. Pokud on to neuhádne, myslím do času... Dolu, dolu, hej! Pokud on to neuhádne do času... No to jako bacha, jo. A je to tiger? Ale já si myslím... Co? Že kobra nám zrusovatel. Právě je v tílku na velkově. On je v tílku. V tílku na velkově. A v těch adidasích. Já se chladím, vole! To je kabelka, ne? Co? Hej, jsem si kabelku. To je moje kabelka, vole. Já si kabelku. To mám věci, no a co? Jako, to je normální pánská taška. Pánská kabelka. Jasně. On mi nakreslí člověka a vedle toho dá piči, co si kurva tu mám prostě pět, jak... Tak... Jak mám vědět, že poznáš znak ženy, vole? A jak mám vědět, vole, že... Ale ono ve finále to bylo hezký. Píča, ne, kartářka, ty vole. Žena? Dívka? Mhm. No a teď přijde ten problém. To je vždycky dívka, taky problém. Bylo to první nebo druhé slovo? Dobré. Jak jako? Počkej, jako mlíne? A piču, vole! Proč to? To je kanalizace, ne? To je kanál! To je kanál! To vidíš, ne? To je poklop z kanálu, to nevidíš! Ty vole! Tohle já jsem poznal hřebík do rakve. Hřebík do rakve? Z tohohle Ejšem poznal kanalizaci. Tak je to HP, no. A co to je? To je jakoby se musíš jít na fyzický damage nebo na magický damage. Tradicionálně. Spadla mi hra? Nespadla. Tak PUBG. Tohle asi nebude. Tak. Lolko jsem zahrál. A lanče to už nestihám. Slíbe se mi plnit Lolko. Pohladit, tak je to mám furt. Mě to počítá! Jedem podle toho jednoho! No ty tak vole, to je no, tak to asi ne! No tak asi ne. Easy! Ale jak on to zná? Ty vole. Tak to nikdo prdele, to co jsi tam dalo? Nemáte zač. Made of steel, made of stone. To vás to slíká. Tak to ti jebe, ne? Podle toho byste se nějak orientovali. Hlavama, pojďte s těma hlavama, trošku. Nebojte se toho. Dejte tam ty emoce, tu lásku. Oh, wait, it's you.